Tak, problematika odměňování zaměstnanců nás zajímá všechny, jak zaměstnavatele, tak zaměstnance. Zaměstnanci chodí do práce přece kvůli tomu, aby si vydělali peníze. Na druhou stranu, pro zaměstnavatele to je náklad. No a je otázka, kolik? Taková klíčová. Představme si nějakého IT specialistu, který vytváří například pro B2B oblast nějakou aplikaci. Tu aplikaci vytvoří během jednoho standardního měsíce. A je otázka, můžeme takového IT specialistu teoreticky odměnit na úrovni minimální mzdy, pokud by s tím on sám souhlasil? A odpověď vás možná překvapí, nemůžeme. Ani kdyby s tím souhlasil, tak mu nemůžeme dát pouze těch 17 300, což je minimální mzda pro rok 2023. A proč? Protože jeho práce je mnohem víc složitá, odpovědná a namáhavá. A my bychom museli dát vyšší úroveň zaručené mzdy. A to například se naučíte v rámci managementu lidských zdrojů.